Dobrý. Nazdar. Co tady děláš? Ty nejsi ve škole? Co se všichni ptáte na školu? Máme ředitelský volno. Ty se máš. Moje Růženka teda volno nemá. Kam chodíš? Já se nesmím bavit s cizíma lidma. Já znám akorát tuhletu tetku. No, promiň, jaká já jsem tetka. A co jste jinýho? Na babku jste ještě celkem kost? Hele. A co ty si zač, frajere? Pořád jste cizí. Nemluvím s váma.